kanálu tady Profa a dneska si ukážeme moji motorku. Tak můžeme jít na to. Nejprve si ukážeme ve vzduchovém filtru, jak se žere. Vezmeš na motorku, hodíš na krčení to, zmáčkneš spojku. Tady dole je neutrál, takhle dáš jedno nahoru, je jednička, dvojka, trojka, čtyřka. A on to ještě asi najdeš, když nejsem rozjetý. Tady to je spojka a je udělaná, když se domlátíte, takže takhle je schopná se otevřít a potom zase brzdí. Nebo jak to můžeš hrát. Z druhé strany je přední brzda, tady to. A tady to je zadní brzda. A mimochodem tohle je motor. Teď vám řeknu o téhle mé motorce nějaký parametry. Je to 125, 7,5 kW, potom 14 kola vepředu a vzadu 12, nebo 14-12. Potom docela hodně žve tehle náš krásný vejfuk. A za chvilku asi půjdeme jezdit. A takhle je to nějak žve. Ukážu, jak se to nastartuje. Musíte tady to dát takhle, třeba nohou. A potom musíte se umístit na vyřazeno, musíte jet samo.